ve škole. To je mat. Slepice, jo? No, opice ne. Aj kos. Já jsem prasátko. Pepino! A to je můj Mate, pojď jdem na kole, máme to moc daleko. Mě to nechápe taky. Teď ne, jo. Pokračujem. Na kole. Bacha. Jedeme na kopce. Hlavně nenápadně. Ježiš, jaký má kolo. Jedeme s kopcem. Bude uděrané. To jsme dopadli. Ty mi jsou. Ne, neviděl jsi. A klikáče, jo? Ale ty se pustí. Ne, ty se pustí. Máš to stopí? Mám to stopnout? Jdem. Trikač, jo? 3, 2, 1. To vyhrýš. Já jsem robot, plním vaše přání. Sedni si. Sedni si. Sedej. Na kole. Sakra, to bylo skoro. Jedem, počkej.
Dívejme jenom taky na kole. Na kopička. Odjeď. A už se nevrací dneska. A už říkáš, jo? The button. Dělej přesně tomu, ano. Ježišmarja. Já to mám dělat kamery. Poklad. Takového ústavu. To je, když jsme prasata. Nebeským. A jako když nás chtějí spařit, jako... Já to neumím jako ty. Jsme jako z toho Soulhouse a chtějí nás jako... Jsme jako z Soulhouse a chtějí nás jako zavřít, aby si mohli zahrát podzim, jo? Kadrnaška! Kadrnaška! Matěj. Jenny! Pojď sem! Vole. Tak. Jo, ona si udělala, jak se jdeme podzim. Dobrý den. To mají jsme televizní noviny. Já jsem Pat. A já jsem Mat. Jo, těší nás. Dneska dnes se stalo něco odvážného ve třídě, všude dějepisu. Ano, je to Polřečka, to přišla klasik a hrála se její kytara, ale bohužel. Protože na to přišel. Na to přišel. A říká. Teď to jsem a ona nepanoučila, to je kytara, já jsem Jo, zbláznice. to je ví, a ona se jmenuje Ukaž vám. Kačka Rohlíková. Teď vám ukážeme názornou ukázku dvou bláznů, kteří se nahrávali podzim. Tak, další ukázka druhá. Je elektrické křeslo. A Třetí ukázka. Rychle. Jak jeli na kole. Jak jeli Na dvě kole babičky lidi. na kole. Už tady. Kopečka. Ano, bude to čtvrtá ukázka. Bude Už minuta. prasátka. Blíž. Prosím, kamera. Vyplo se. Dobrý den. Tak to jaká další ukázka bude? Další snad všichni učit, jak moc nás vidělo. Jaká další ukázka? Takže naše poslední ukázka je ta, jak se ukazuje elektrika, až neboli střílení na lidi. Jo. A kuřenost se nejeme. Cože? To je kořen. Ano, takže to byly následné ukázky a děkujeme za dnešek, kdy jste nás pozorovali. Děkujeme příště. V pondělí, nashledanou. Naschledanou.